knihy, porcelán, nábytek nebo třeba sportovní vybavení. V Trutnově odstartoval nový projekt Reuse Point, který dává zachovalým věcem šanci na další využití. V podstatě cokoliv, co už se vám doma nehodí, co je ještě funkční a využitelné, kromě elektroniky a ošacení a obuvy. Reuse Point najdete v areálu sběrného dvora a můžete sem zdarma vozit nepotřebné věci z domácnosti a ty se následně za symbolickou cenu prodají. Vše tady získáte za pár korun. Ceny se pohybují od 10 do 100 korun, cenu si určí obsluha, jde víceméně o symbolickou cenu, nechceme ty věci dávat úplně zdarma a výtěžek půjde na psí útulek tady u nás v Trutnově. Trutnov samozřejmě nebyl první, že v některých městech tady ta záležitost začala fungovat už před námi, byla tam spokojenost u lidí, kteří v těch městech si to chválili, tak jsme se k tomu připojili taky. Stejně věci, kterých se lidi zbavujou, tak tady ve sběrném dvoře končej. Ty, které jsou v takovém stavu, že je možné ještě jejich další použití, se tady budou nabízet. Díky projektu se sníží množství odpadu, které končí na skládce v Bohuslavicích. Otevírací doba Reuse Pointu je stejná jako u sběrného dvora.